Pěstování polních obilovin je zodpovědný a nelehký úkol a proto se u obce Bolatice uskutečnilo setkání plné předávání zajímavých informací. Je to vlastně polní den odrůdových pokusů pšenic, kde jsou zástupci firem, kteří hovoří ke svým odrůdám, a děláme to vlastně tady pro místní zemědělce, aby měli srovnání, protože samozřejmě to, co je na papíře, tak je jedna věc, ale vidět to někde na poli v provozu je něco jiného. Odrůd se na rozlehlých pozemcích pěstuje několik desítek a každá má svá specifika. Jednotlivé úseky byly značeny. Letos je tady 32 odrůd, je to za poslední roky nejméně, bylo tady i přes 50 odrůd. V průběhu dne probíhaly i praktické ukázky. Hodnocení jednotlivých odrůd bylo vedeno erudovanými odborníky. Zájem o získávání nových zkušeností byl značný. Je tady dneska 35 lidí. Čekali jsme teda menší účast, takže jsme příjemně překvapení, že přišlo tolik lidí, že o to je zájem. Tak dozví se vlastnosti těch odrůd, vlastně vidí to v provozu, zdravotní stav, kvalita těch pšenic, jo, jestli polehají, a potom jestli se to tady do těch podmínek hodí nebo ne. Celý tento projekt probíhal po celý rok, kdy se o obiloviny bylo nutné starat. Každá odrůda se sklidí zvlášť, jsou tady mobilní pojezdové váhy, kde stojí traktor s vlečkou. Kombajn vlastně sklidí tady 100 metrů po 4 metrech každou odrůdu zvlášť, zvážíme to, vynulujeme váhy a jede do další odrůdy. Zasejeme, celý rok se o to staráme a potom přepočítáváme na vlastně hektarový výnos, takže samozřejmě zdravotní stav, kvalita té obiloviny, výnos a pekařská kvalita. Tak výnos bude, doufejme, že 8 tun bychom tady mohli udělat. Z Bolatic, Radana Doležilová.